Co budeme dneska dělat? Co třeba výrobky z keramiky? Pamatuju si, že nám naše vedoucí Katka říkala, že je rozbitá keramická pec, takže bychom výrobky neměli jak vypálit. To je škoda. V jedné pohádce jsem viděla, že k peci připojili golema a ta pec pak pekla ještě líp než předtím. Ale to je jen pohádka. Nebo legenda. A co kdybychom tu legendu našli třeba v nějaké knížce? Tak jo. Co to mám na sobě? Ty máš pěkné šaty. Ty máš pěknou korunku. Ty máš taky pěkné šaty. Vy jste taky pěkné. A kde to vůbec všichni jsme? A co to máme na sobě? Vám to všem tak sluší. Děkujem. Tak pojďme hledat tu knihu. Pojďme. Hele, tam jsou otevřené dveře. Dobrý den, dámy. Vítejte v pohádkové říši. Dobrý den. Vy jste sám Rudolf II. Habsburský. Nehledáte náhodou tohle? Ano, hledáme. Děkuju. Není zač. Ať vám dobře poslouží, ale především bych vám doporučil návštěvu našich dvorních alchymistů dole ve sklepení. Děkujem. Děkujem, nashledanou. Nashledanou. Cestu. Holky, pojďme, tady ještě něco je. Buongiorno, jak se máte? Dobrý den. Vítejte v alchymistické laboratoři. Co byste si přáli? Lektvar smrtelnosti. Lektvar mládí. Nebo lektvar krásy. Nedovolte. Co? Máš úplnou pravdu, na co jsou takové lektvary? A nebo lektvar neviditelnosti, ten však ještě testujeme, že jo, kolego? Myslím, že nefunguje. Ale my jsme sem přišli kvůli něčemu jinému. Chtěli jsme se vás zeptat, jestli čistě náhodou nevíte o golemovi. Čistě náhodou nevíme, že jo, kolego? Ano, my jsme totiž omylem vypili lektvar... Zapomnění, kolego, zapomnění. Myslím, že ten už opravdu funguje. Holky, pojďme. Oni nevinní, tato jsou alchymisti. Půjdeme někam jinam, třeba tam něco zjistíme. Divně, alchymisti. To máš pravdu. Zajímavé. Fuj, divné holky. Na zdraví, kolego. To je zajímavé, kolego. Alchymisté nám moc neporadili. Třeba nám poradí tahle kniha od císaře. Třeba jo. Golema stvořil z hlíny rabín Lev, aby chránil židovské obyvatelstvo před všemi nepřáteli. Jo, u nás ve městě jsou staré židovské domy. Asi tam dřív žili Židé. Učili jsme se o tom ve škole. Tak se tam pojďme podívat. Tak jo.
Všechno jsme prohledali, ale nic jsme nenašli. Ale něco, nějaká stopa tady přece musí být. Tak se zkusme ještě podívat. Hele, něco tady je. Co? Nevím, nějaký... Hele, přečti to. Hledáte-li tvora z hlíny, jež má v sobě spoustu síly. Vraťte se, odkud jste přišli. Co? Pomohou vám alchymisti. Doufám ale, že tentokrát si z nás nebudou dělat srandu. Tak jo, jdeme do sklepení. Tak jo. Alchymisti, ti nám určitě pomůžou. Tak jako minule. To zase dopadne. Nikdo tu není, že by tenhle klad neviditelnosti opravdu fungoval. Už to tak vypadá. Hej, tady něco je! Ukáž, co? Nějaký starý svitek. Asi jo. Golema oživí jen ten, kdo přichází s dobrým úmyslem. Oživití je lze přecetněním, kouzlo však zmizí s rozedněním. Co je to, Rolo? Rabín lev. Sám Rabín lev? Hele, šéf, myslím, že je golem blízko. Rychle, holky, pojďme ho hledat. Tady taky. Tohle už mi nikdy nedělej. A já můžu? Ne. To chci vědět. Golem! Může se tam dostat. Tady není. Tady taky ne. Tady taky ne. Pojďme se podívat dál. Tak jo. Tady rozsvítil, že se tam Tady nic. Počkejte na mě. Tady taky nic. tady zima. Kde ten golem ještě může být? Třeba bude tady. Tak to zkusíme. Všechno ven, vy holky jedny. Tady jsme nebyli. A kdyby třeba, že tady nebyli. To je hrůzu, samá pavučina. No fuj, tady je to hrozné. A strašidelné. Byla bych ráda, kdybych narazila na vypínač. Bojíš se? Bojím. Moc se bojíš? Moc se bojím. Páni, tu je kostí. toho golema najdem před setměním. Holky, porozhledněme si tady trochu. Tak jo. Našla jsem golema. Ukáž. Nějak víc. Pojďme taky jeden. Možná, že si dozvíme něco nového o golemovi. No to určitě. Je to akorát návod, jak se dělá něco z keramiky. Ach jo. Ale to je jen časopis. Musíme najít do pravdického. Máš pravdu. To už bude asi skutečný golem. Konečně jsme ho našli. Zkusíme ho oživit. Jo.
To je opravdický golem. On žije. My jsme ho probudili. Mluvíš? Chodíš? Pomůžeš nám? Tak pojď. Tohle je náš nový vynález. A tohle? Už nebudeme potřebovat. Tram tadadá. Peče? Peče. Tak se podíváme, jestli není spálená. Dneska byl dobrý kroužek. Taky si myslím. Thank you.